Jo, Evi, ať je náhodou. Ať náhodou necáknem. No, šipajdy, šipajdy. Už? Evi, stopně si tam za ohradku. Tak do vás krásně oba dva vidím. Jedem kluci. Dobrý. Jo. To je na hovno, mě se vždycky zamíhnul. Vymíra, já budu všechno otevčou. Pokračujem. Ale je kurva dobrý. V čem si to jdeš, prosím tě, nechledu natáčet. Tohle nemá smysl, to je pokaždý ani zabitej. Pěkný. Nemá ti prostě? Byl malíček, ten je použitelný. To by stihl bys to, ty jsi to zbrzdil, až ona se sklánila. Čem se nějak klepou ruky. To neklep, ať se to neseká. No pěkný. Jo, v pohodě celý, ladí, fakt, vem to ty, já na to nemám, já jsem upila. Jo, fakt vem to smíty.